Tak paní a pánové, já nebudu o Janu Nohovi vykládat nějaké faktografické věci, protože ty dostatečně se rodíte ve slovníku a také uveřejnil Benešovský zpravodaj. A pokud byste, řeknu tedy jen takové základní mezníky, které si myslím, že v jeho životě byly důležité. A pokud byste chtěli něco vědět víc o tom našem rodákovi, tak narcistně vám doporučuji samozřejmě své věci. A sice na pokračování vychází takový delší článek v časopisu Pod Blaníkem. Středeční Jiskra také přinesla článek o Janu Nohovi ode mě a vlivem různých komplikací další článek vyjde v Benešovském deníku až v sobotu. No a snad taky se dočkám milosti v Benešovském zpravodaji, který vydá můj článek Jan Noha a Benešov, který odsunul dal přednost té slovníkovému heslu. No a nyní tedy bych se zmínil několika snad nedlouhými slovy o životě Jana Nohy. Jan Noha se narodil 26. listopadu 1908 v domku, který už nestojí a stával tady poblíž Zámecké ulice, to je v Tyršově ulici. Bylo to už páté dítě chudého ševce Sleškaře, které se do té rodiny narodilo. Prý kočárek s malým nohou pohoupali tu a tam i spisovatel Karel Nový a jeho druh, tenkrát studenti, Vladislav Vančura. Ale jinak malý Noha tady nepobyl dlouho, protože rodina odešla za existencí do Jindřichova Hradce, takže on tady byl asi rok. V Jindřichově Hradci prožil Jan hezké dětství, i když velmi nuzné dětství. Na Neckách tam obeplul břehy rybníku Vajgar, nasál ovzduší antikvariátu pana Boučka, který měl antikvariát v jeho domě a hlavně tam získal některé velmi silná citová pouta, především pouto ke své mamince, která mu zemřela, když mu bylo 12 let, ale přesto ho provázela až do konce jeho života a je hrdinkou nebo je postavou mnoha jeho básní. To byl opravdu velký, hluboký vztah. Jiný velký, hluboký vztah měl ke svým sestrám. Dobře to vystihla druhá manželka Jana Nohy, když na parte básníkova napsal zemřel miláček svých sester. To svědčí o mnohém. Tedy. No, jak jsem říkal, rodina upadla do nouze až do bídy. Otec byl odveden na frontu a matka dostávala 17 korun měsíčně na výživu 4 dětí. Otec pak na následky války, válečného zranění 1918 zemřel. 2 roky na to zemřela i Nohova matka. Takže 12letý chlapec tady zůstal sám, nejstarší člen rodiny byla 19letá sestra. Chlapec odešel do Prahy ke svému strýci, který mu slíbil, že mu umožní studia. No jak to bývá, neudělal to, poslal ho na učení na pekaře do Všetat a to byla pro malého Nohu, pro toho chlapce pohroma, protože on už byl vášnivý čtenář, no a samozřejmě noční práce v pekárně už mu neumožnili ve dne bloumat nad knihami. Noha tedy se sebral, utekl z učení, vrátil se do Hradce a tam vstoupil jako učení nasazeče do známé tiskárny Landfrassovy tiskárny. To se vyučil a hned po vyučení odešel do Prahy, kde byl zaměstnán ve státní tiskárně a tam s menšími přestávkami vydržel až do roku 1952. Později i jako její ředitel. No samozřejmě mladý Noha bral život plnými hrstmi a jako chlapec proletář samozřejmě směřoval k levicovému proudu, takže on vstoupil do komsomolu,
vstoupil do KSČ, jak byla nějaká demonstrace, tak tam byl Noha, několikrát byl policejně předveden, byl vášnivým skautem a vášnivým trampem a tam také se seznámil s jiným benešovským rodákem, vy starší ještě to jméno budete znát, dneska už úmyslně zapomenuté, a sice s medikem Čedíkem Antarem, který byl na rok přesně stejně star a byl to takový člověk zapálený pro marxismus. Čedík Antar také vlastně umožnil Nohovi, aby vydal svoji první sbírku v edici Slunce a to byla sbírka Běžící pás. Byla to druhá vlna proletářské poezie, tedy sociální verše. Byly dost dobře uvítány, protože plno literárních kritiků bylo nadšeno, že se splnil jejich vysněný ideál, že tady je autentický proletář, který píše verše. To oni chtěli a to se nikdy samozřejmě kromě Nohy neuskutečnilo. Ale sbírku přivítal velmi dobře i František Saveršalda a i jiní kritici. A jeho verše hlavně byly čteny mladými proletáři, recitovali se v tom souboru, kde byl i Jan Noha, a sice v souboru Modré bluesy. Takže to byla velmi populární sbírka. Samozřejmě mladý Noha byl velmi, no ne samozřejmě, ale bylo to tak, byl velmi hezký muž, to dokazují některé fotografie, já je ještě neviděl, ale věřím, že tam některé jsou. A nakonec to dokazují i jeho potomci, přítomní zde v sále, že to byl Kasovec. A Šalda o něm napsal, že by mohl skály lámat. A takže on se oženil, ne nějak předčasně, bylo mu 27 let a jeho manželka pocházela ze stejných sociálních vrstev. Byla to Amálie Svatáková, její otec byl malíř pokojů a ona se vyučila kadeřnicí. A tady to je takový mezník a jedna hodnota Nohova života, že byl schopen zakládat velmi trvalá přátelství a velmi trvalé citové vztahy. Tady myslím konkrétně vztahy milostné a manželské. To manželství nebylo zrovna požehnané proto, že Amálie trpěla chorobou proletářů a bohémů, tuberkulózou, jak tenkrát šla Evropou a po 7 letech mu zemřela. On ji obětavě ošetřoval celou tu dobu, byl šťastný, když ji mohl na léto odvést sem k nám, k Týnci nad Sázavou do Kánova. A opravdu on ji označoval jako svého největšího přítele. Byl to hluboký lidský vztah. Amálie. No, zároveň v té době básník už získával další renomé, vydával další sbírky a marxistický literární historik známého jména Bedřich Václavek ho přizval do zakládaného spolku Blok, kde také působil Petr Jilemnický a Noha se stal členem toho spolku, ale také redaktorem časopisu A tady zase by bylo třeba ukázat Nohovy vlastnosti. On byl skutečně dělníkem toho časopisu, to byla hlavní duše. On psal příspěvky, on scháněl příspěvky, velmi klopotně. Vykládal, jak třeba páčil příspěvek ze Seiferta, který měl raději víno než nějaké psaní do jeho časopisu. On se staral o lektury, on zajišťoval tisk, on dělal distribuci, kolportáž, on scháněl finance pro ten časopis. A je podivuhodné, aspoň pro mě, že tento mladý člověk s 3 třídami měšťanské školy měl úžasný přehled o evropské a světové literatuře. Co on tam všechno dokázal otisknout a sehnat. No ale přišel rok 35-36, kdy v Moskvě začaly ty známé procesy proti opozici a tedy utužení Stalinova teroru. A tenkrát Česká levicová fronta k tomu celkem mlčela. Buď tedy mlčela, nebo s tím souhlasila. Takové veličiny, jako byl třeba Václavek, no o S.K. Mlýmanovi ani nemluvě, že jo?